Pětkrát vodku, prosím. No to si děláš srandu, já jsem úplně namal. Jenom čtyřikrát. Ne, už půjdu chrápat asi. Já jsem úplně ožralý a nechci, abych měl kocovinu zítra do práce. Dobro. Tak jenom třikrát. Tak se sakra rozhodněte. Třikrát, fajn. Lidi, já jdu na záchod, já už jsem dva dny nebyl. Tak tam hlavně neusni, vole. Ty vole, ty jsi tam fakt usnul, že? Vlastně na záda, na záchodě jsem nebyl dva dny. Hele, hledáme posledního. Jo. Poslední tři Jacky, Marto. Píšu si. Tak na dobrou noc. Hej, vstávej. Čus, jak vám je? Hele, kolik je hodin vůbec? Musíme jít opět. Tyhle, on se ještě neprobral. Stávej, hej, hej, stávej, hej! Co se děje? Zavolej sanitku. To, ale váš přítel je mrtev. Našli jsme mu na hlavě ránu tupým předmětem. Takže by bylo hodné, kdybyste zavolali policii. Je nám líto, ale naše práce tady skončila. Naschle. Pojďte, prosím, von. Můžete mi povedat, co se to vlastně stalo? No včera venku, když jsme byli, popíjeli jsme, tak vlastně kamarád šel dřív spát a pak jsme ho našli takhle, mrtvýho. A neviděli jste něco podezřelého? No, kámoš šel na záchod a dlouho se nevracel. Tak to z něho robí hlavného podezřelého. A je tady? Ne, ale za chvíli přijde. Co se děje? To jo? Ano. Musím vás zatknout. Jste podezřelý z vraždy vašeho kamaráda. Koho? Co je? Kam mě to vedete?
přítomní povstaníte a vyslechněte rozsudek ve jménu České republiky. Na základě získaných důkazů dle zákona 375 15. odstavce trestního zákoníku jste byl, pane Dusile, usvědčen z vraždy. Tímto vás pravomocně odsuzují ve jménu České republiky k 8 rokům v nápravném zařízení bez možnosti podmíněného propuštění a odvolání. Soud skončil, můžete jít domů. Hlavně se tu nezabijte. A za co tady seš? Jsem tady za vraždu, kterou jsem neudělal. Jsem nevinnej. No to tady říkají všichni, já jsem taky nevinnej. Na čem přemýšlíš? Ale potřeboval bych se nějak dostat ven, abych usvědčil svoji nevinu. To by se dalo nějak zařídit. A jak? To nech na mě. Kde je ten vězeň? Poplach! Staň! Dělej, musíme se třát, držte se! Lidi, já vás tak rád vidím. My tebe taky. Nevěříme, že jsi to udělal. Díky, já jsem k tomu neměl žádný důvod. To je jeho bývalý spolubydlící. Dlužil jim peníze. Jak to víš? Vyprávěl mi to. Já co ty prachy, co jsme ti půjčili? Který prachy? 100 000. Ale tak já teďka nemám úplně jako peníze, já jsem teďka spíš v nouzi. Já vám jako nemůžu teďka dávat nějaký prachy. A to není náš problém, ty prachy byly naše. A tak vy máte prostě peněz, vy tady bydlíte. Ale my jich chceme, naspäť. Ale tak nemůžeme si třeba dohodnout někdy později, já teďka jsem fakt prostě skoro na mizině. Nie, víš, jak blbě bydlím? Ne, to nemůže tak být prostě. Já bydlím v nějaký malý garzonce za všima 4 lidma. Chápete to? Já teďka nemůžu splácet nějaký dluhy, který ani nevím, odkud se berou. Týžděň, máš na to týžděň. No tak jo, to teda ani náhodou. Vrátí. To si třeba jako... To nám jako důkaz nestačí. Já je ale slyšel, jak tu vraždu plánujou. Ty jsi slyšel? Vzpomínáte, jak jsem byl na tom záchodě a dlouho se nevracel. Co s ním urobíme? Já bych ho nejradši zabil. Ne, zlý nápad. Myslíš vraždu? Není to trochu moc? Aj tak nám ti peníze nevrátí. Pravda. On jich nikdy nebude mít. Věc si počul, kde bývá. Tam dole u bazénu se válelo pádlo, tak že bys měl třeba přes hlavu. Bohu. Potom ho schováme v izbě. To je dobrý nápad. Tak pojďme. Tak jdeme. Takže pokud tam to pádlo je, tak je máme. Myslím, že jim dlužíme malou návštěvu. Je na čase očistit tvé jméno.
Dělej. Čo chcete? My víme o té vraždě. Vraždě? Ano. O jaký vraždě? O vraždě našeho kamaráda. A jakýho kamaráda? Nedělejte blbý. Víme, že jste to byli vy. Kedy? Před pár dněma vás kamarád slyšel, jak se bavíte na chodbě, že ho zabijete pádlem. My nemáme ani len pádlo. Pádlo? Nemáte pádlo, jo? Ne. Ne? Mm-mm. A co je potom tohle? Přítomní povstaňte a vyslechněte rozsudek ve jménu České republiky. Na základě získaných důkazů dle zákona 375 15. odstavce trestního zákoníku jste byli pane Skoč Dopola a paní Rusňáková usvědčeni z vraždy. Tímto vás pravomocně odsuzují ve jménu České republiky k výjimečnému trestu na nápravném zařízení bez možnosti podmíněného propuštění a odvolání. Soud skončil, můžete jít. A vy, pane Rusile, jste zproštěn veškeré viny. Stávej! Co se děje? Sakra! Kamera jede a akce. Můžete mi prosím povedat, co se tu vlastně stalo? No, včera venku do prkínka zase se stalo. Kámo šel na záchod a dlouho se nevracel. Tak to bude asi... Můžete mi povedat, co se tu vlastně stalo? No, včera venku... Ne. A tak teď vy máte prachu jak na... No, to nemůžu říct. Kterých 100 tisíc? No, to musí být... To na mě vychází. Potom ho schováme v jízbě například. Dobré? Tak na dobrou noc. Jsem tady za to ní. Za to něco. Poplach! Jo, můžu utíct! Ne! Ne! Stop. Nad čím přemýšlíš? Ale potřeboval bych se nějak dostat do... Přítomní povstaňte a... Jste byl, pane Mikulko a paní Marto, odsouzeni. Jste byli, pane Skoč do pole a paní Marto, odsouzeni. Neměl jsem k tomu důvod. To... Žádný důvod jsem k tomu neměl. To jeho spolubydlící mu dlužili peníze. Vzpomínáte, jak jsem byl dlouho na tom záchodě a nevracel? Jinak... Do sachra. Myslím, že jinak... Nedám. Já jsem pohodě.